Nádheru, ale ještě tady máme Stardrop. Insane! Insane! Dámy a pánové, vítejte u dnešního videjka. Dneska tady máme další videjko z Brawl Stars, ve kterém se unlocknu novou legendu. Jednu z těch můžete vidět teďka před sebou. Mám tady selektního Leona, ale dneska se samozřejmě unlockneme tady Cordeliusa. Je jenom jeden trošku problém, chybí mi ještě 1200 kreditů. Já jsem byl docela přesvědčený, že když si vyberu tady těch 1000 kreditů, protože mě už ani nechybí žádná epika, takže já už ani nic jiného vzít nemůžu, takže musím vzít tohle, takže vezmu 1000 kreditů a chybíme ještě nějakých 176,33 gemů, což není nejideálnější. Ne, počkej, já jsem demon, i když ne, počkej, tady nejde o to, že si vyberu gemy a na to gemy mám, ale mě se za to ty gemy moc dávat nechcou, chápeš? Já bych chtěl nějak získat ty kredity a já jako fakt nemám paru, já jsem nad tím přemýšlel, na nic jsem nepřišel. Vlastně já do toho vyrajdu s tím, že ani nevím, jak si toho Cordeliusa chce unlocknout, to je skvělý. Žádná oferka na kredit tady není, no takže co já budu muset udělat, já si asi fakt budu muset toho Cordeliuse koupit za 30 gemů, anebo to seru. Já upřímně, zcela upřímně bych teďka uvažoval o tom, že se na tohle video vyseru a nakonec otočit nebudu. Problém je, že jsem vybral těch 1000 kreditů, což už je trošičku problém, protože teďka ty kredity můžu dostat kdykoliv, chápeš, takže teď už a já to nebudu obkecávat, jakože nejsem z toho nadšený, ale já si koupím za 33 gemů Cordeliuse. Nová legendární postava v mé sbírce, už mi chybí teda jenom kit. Mám Cordeliuse, s kterým jsem ještě nikdy nehrál a jsem teda fakt zvědavý, jak se mi s ním bude hrát. Teďka tady si vlastně můžu dalšího brawlera vyzvednout. Rozhodně nechci Doga a Willow, protože ty už jsem oba zkusil. Chci rozhodně Chucka nebo Artyho a nevím upřímně koho z nich. Schválně mi můžete teďka napsat do komentářů, jestli bych si měl vzít Chucka nebo Artyho. Zatím dám Chucka, ale můžu to ještě kdykoliv změnit. A dáme panové, ještě než se pustíme do videa, tak prosím dejte odběr, pokud jste tady nový. Snažíme se dát 50 000 odběratelů do konce roka a 40 000 co nejdřív, takže když ho dáte, je docela velká šance, že to urychlíte. Jinak možná už jste si toho všiml, já jsem si toho všiml včera. Jakože pro mě byl včera update teprve, jo. Už nejsou ranky ve hře, jsou týry, chápeš to? To je insane. Oni odstranili ranky, to je nechutný. Každopádně, uděláme zase asi takovou klasiku. Zase dám pár her s Cordeliusem. Vyzkouším se ho a pak půjdem nějaký challenge, ale já nevím, mě se do toho upřímně ani moc nechce do těch challenge dneska. Uvažuji, že si s ním dám prostě jenom normální hry, protože mi tady stejně za chvíli asi bude mít reálný hráč. On to nepotrvá nějak dlouho. Já nevím, já uvidím, já budu chvíli hrát, pak se rozhodnu. Ale těch her asi dám dneska víc než 3 z těch normálních, kde si ho jenom zkouším. Dal jsem si ho na 7 a já si můžu teďka koupit gadgety. A jako jsem před chvílí dotočil video, kde jsem kupoval všechny gadgety a star power, a klidně můžu dokoupit další, jo. Akorát už teda nemám nejvíc coinů, možná bych o tom mohl začít přemýšlet. Dobrý, tady tohle ještě koupím. Ale teďka už o tom fakt musím seriózně začít přemýšlet, co budu a nebudu kupovat. Jo, tady prostě vyskočí Cordelius a tady vystřelí nějakou houbu, díky které nemůže oponent asi střílet na vteřinu. Já si dám asi tohle. Selectnu si ho. A jdeme na to. Ona se asi v průběhu videa dokonce změní mapa, protože tahle už tady je jenom necelých 9 minut. Ale dobře, jsem fakt zvědavý, jak se mi s tím brawlerem bude hrát. Já chci zkusit ten gadget, jak funguje. To prostě OK, takovýhle hop je jenom OK. Jo, tady hnedka dog takhle u mě. Já jsem se upřímně, že má delší range Cordelius. OK. Teďka můžu si dát do ultiny tady toho šaška. Ano. OK, hej, ale on je, mně se strašně líbí ten brawler. Jsem rád, že ho mám konečně, protože furt je to legenda, 3900 kreditů, sbíral jsem to docela dlouho. Jsem rád, že už ho mám, ale nejsem teda rád za to, že jsem za něj dal 33 gemů, ale já přísahám, jak kdybych nevzal těch 1000 tokenů, tak já jsem to video asi ukončil, vysral se na něj a půjdu točit nějaký jiný. Protože já budu samozřejmě ještě točit opening a tam jako nějaký kredity jsem mohl získat, anebo prostě hold bych to dal příští sezónu. Ono, důvod, proč já tohle video točím teď, je asi hlavně ten, že když to točím je středa večer, pátek jedu pryč, vracím se v neděli a grafik zase jede v neděli pryč a vrací se až v pátek, takže já musím mít content připravený, nemusím mít vyloženě natočený všechny videa, ale musím mít aspoň nápady na to, co bude vycházet, což není úplně ideální, víš co. Takže proto jsem si říkal, dobře, tak já unlocknu už toho Cordeliusa, ale já jsem se trošku poplet a myslel jsem, že právě na to budu mít ty kredity potom, co unlocknu těch 1000, ale to tak úplně není. Nevadí, bohužel, teď už to nezměním, mám 30 gemů v prdeli, ale tak 30 gemů to asi ještě zvládnu, mám tady furt nějakých 400 na tom účtě, takže jako není to zas tak nutný, abych musel dokupovat teďka nutně
nějaký, že jako žádný nemám. Plus mám vlastně ještě v pásu. Jakože hej, myslím si, že to zvládnu nějak psychicky, že jsem utratil 30 gemů za Cordeliusa. Ale možná jak půjdem po těch třech hrách challenge. Protože zatím mi to hodilo boty jenom, ale kdyby mi to hodilo reální hráče, pak bych o tom možná uvažoval, že půjdu normální. Jakože budu hrát normálně bez challenge. Ale s těmi boty by to byla jinak docela nuda. Takže dáme po této hře ještě jednu a pak půjdeme nějakou challenge se vytočit do mého kola štěstí. Hledám tady toho posledního bota, nemůžu ho najít, taková klasika už. Tu, teďka dělám srandovní zvuk. To nenechávej ty šašku, to byl jenom takový test. Hele, tady Edgar, takže já mu dám tohle, aby nemohl ani použít super abilitku a zabijem ho. Ano, užil jsem si tuhle hru Supercella. Děkuji, že jste se mě takhle krásně zeptal. Jdeme třetí hru a po této hře už asi půjdem teda nějakou challenge. Pokud tu nebudou reální hráči, pokud tu jsou reální hráči, nejsou OK. Kdyby tu už byli reální hráči, tak to možná ještě nechám. Ale ti tady nejsou, takže půjdem challenge, a to je trošku zajímavý. Hele, už tady po mně jde Neta, takže já udělám tohle a prostě jí zabiju. Nevím, jestli jsem si pomohl teďka nějakou ulti, asi bych jí zabil i bez ulti, ale to nevadí. Aspoň si to krásně vyzkouším, víš co. Okay, tady fajtí Mr. P s Brokem, ok, Mr. P vyhrál. Tady tolik pavrů na zemi, jo. Kdo to tam byl ten poslední? Max, ok, tak já tě dám tady do toho a zabiju tě, ok. Třeviny, to je fajn. Vy víte, že to Brawl Stars mi v poslední době hodně nejde, takže jako třeviny, i přesto, že byly na ranku 1, 2 a 3, jako beru za velký úspěch. Splnil jsem 3 questy touhle hrou. Jak klidně půjdu do menu a se kouknem na tu nádheru, ale ještě tady máme Star Drop. Insane. Legenda v dnešním videu a ještě legendární Star Drop. Co tam bude? Skin na Cordelius. Já nevím, jestli má Cordelius nějaký skin. Můžu na to kouknout. Určitě má. Ale co padne? Padne nějaký skin? Padne nový brawler? Jestli padne nový brawler teďka, tak se poseru. Dobře. Myslel jsem se asi moc. Nevadí. Hele, všichni jsme někdy byli naivní, OK. Tady tento skin má za 1000 blingu, no tak ten se mi asi kupovat nechce. A pak má tady ten za 5000, co ti dává. Ale ten se asi kupovat úplně nebudu, ale jako pěkný je. Já už si nemůžu koupit vlastně ani ten silver a true, protože jsem vypotřeboval v posledním videu všechny svoje coiny. Můžete se na to kouknout. Do karty už jsem vám to možná házel, když jsem o tom poprvé mluvil. Je to to video, které jsem točil pro mě před chvílí a já jsem si zapomněl vytočit challenge. Já jsem plný debil. Dobře, tak odehrajeme teda ještě jednu hru. A challenge půjdeme až pak, protože prostě jsem na to trošku zapomněl. Já se tady teďka takhle poskočím, nevím, jestli mi to nějak pomohlo, asi spíš ne, ale prostě jsem to udělal. Tak tady Barley chcípně. Tady jsou poslední dva brawleři, takže oba zabijem a půjdem teďka už fakt vytočit nějakou challenge. Tak jdeme na to, pokud padne no main attack kill, tak bychom byli hodně v prdeli. Autoaim je v pohodě, OK. Upřímně si myslím, že autoaim zatím padl po každé, co jsme točili kolo štěstí při takových videích. Nevím, jak jsem netrefil ani jednu toho Byrona, ale děkuji, že se takhle krásně nechal zabít. Jinak opakuji znova, pokud máte nějaké nápady, co bych mohl připsat do kola štěstí, určitě můžete navrhnout. Ale abych dořekl tu myšlenku, kdyby padl no man attack kill, tak jsme asi hodně v prdeli, protože nevím, jak Cordeliusem dám kill jinak než normálním attackem, protože dám ulti, tak asi jako vůbec nic neudělá. Jestli tohle padne, tak actual možná točím znova. A nebo prostě to udělám tak, že budu celou hru stát na místě, protože tu challenge poruším. Jako jestli to padne, tak to zkusím aspoň jednu hru, ale myslím si, že to jako nebude úplně dobrý. Já se omlouvám, mně nedošlo, že hraju Autoaim challenge. Já jsem na to úplně zapomněl. 5 her a zatím jako nulakrát jsem plnil nějakou challenge. Dobře, teďka. Teďka opravdu autoaim, jo. Omlouvám se, fakt. Dobře, tady máme Willow. Tak, chcípni lásko, tak. Hezky mi tady zničila dva pavry. To velmi oceňuje. My si tady skočíme pro další. Můžeme skočit i tady pro toho Sandyho, tak. Trošku se to laglo, nevadí. Tak dáme ulti na toho Karla, když to asi jako moc nutný nebylo. Tak, teďka, ok, on. Já si pletu trošku ten range, já mám furt za to, že Cordelius má hrozně dlouhý range. A nevím přímě, co dělá ten range, co on tady má. Jo, v tom se nabíjí ulti jak u base. Pustě. Tak, máme 12 pavru a ten poslední cápek byl někde tu, tam je dok. Pojď sem, hele, skočím tady. Nevím, jestli jsem se něčím pomohl, ale konečně jsme vyhráli hru i s tím, že jsme plnili nějakou challenge, OK. Byla to první hra, kde jsme plnili nějakou challenge. Ještě jich pár dáme a challenge asi určitě ještě minimálně jednou změníme, jo. Ona je nová mapa, takže mě to teďka dalo do menu. Rare jenom 50 coinů, OK, 42 pohár. To je velmi pěkná. Je double treble. Jdeme dál. Za další dvě hry máme třetí star drop. A už máme reální hráče. Tak to už bude dokonce i zajímavější trochu. Možná po této hře dám ještě jednu challenge, tu budem hrát chvilku a pak si to zkusím zase normálně. Ať to Cordeliu se fakt vyzkouším. Protože teďka už tady, že máme normální hráče, takže už to bude i trošku zajímavý a nebudu hrát proti botům. Což je fajn, řekl bych. Každopádně tady Bas. Bas trníčí střed. Já mu v tom trošku zabráním a udělám tohle na tu Bell, která
nemůžete dát. Dobře, já jsem to dosral trošku. Nevadí. První hra s reálnými hráči, hnedka jsem to posral, taková klasika, co se dala čekat. Jdeme si vytočit novou challenge. Tak, co nám padne jako druhá challenge v dnešním videu, bude to No Main Attack Kill, no tak to je GG. To je přesně to, o čem jsem mluvil. A já jdu hrát s normálním hráči, ale jakože já bych to skipnul, ale když se mi nějaká challenge vytočí, tak já bych s ní dal aspoň jednu hru rád. Dobře, takže dáme jednu hru v No Main Attack Kill a pak půjdeme normálně, OK. Dáme dneska méně challenge než obvykle, ale zase to bude aspoň trošku jiný. Já už můžu mířit vlastně. To si zase musím navyknout, protože to tak jako rád kombinuju. No, ale já, to je jako v prdeli. Co já můžu dělat? Nemůžu dělat vůbec nic. Já můžu nazbírat pavry, mít hodně hápek a pak se jim nějak schovávat za zeď a doufat, že jako chcípnou ozónu. Protože nevím, co jiného jako mám dělat. To je neskutečný. No, tak ty vole. Všichni tady okolo mě, ty vole. Málo co už bych to tak měl dost těžký. Jestli někoho zabiju, stojím na místě, pokud se tady mimochodem nový, tak staní na místě je trest toho, když poruším nějakou challenge. Když třeba vezmu Power Cube, no Power Cube challenge, musím dokonce hry stát na místě. A nebo jak jste viděli, u té první auto aim challenge, u té první hry, tak mi to nedošlo a až jak mi to došlo, tak jsem se zastavil. No, ono to není úplně přesný, bohužel, ale musím se na to trošku myslet. OK, tady Chester. Já uvažuji, že ho jako actually zabiju, kámo. Já uvažuji, že ho zabiju a budu stát na místě, ale já nechci, kámo. Já zabiju možná tu Charlie. Nezabiju, kámo. Ona zabije mě, nevadí. Bylo to těžký, OK. Jakže, you know, já jsem se jí snažil zabít, jo, ale nevadí. Teďka už prostě jdeme normálně, OK. Tak vezmeme první power, který mi bude chtít vzít Janet, které se to ale nepovede, kámo. A ona dává 1500 damage, to se mi nelíbí vůbec. Tamhle Hank, ne, kámo, ona mě chce srát. Já už to fakt nedávám psychicky. Já chci prosím zase Brawl Stars umět jako za starých časů. Mně už je fakt psychicky špatně z toho, že prostě nedávám hry na pátým ranku. To je fakt insane, kámo. Devátý na ranku, na jakým, kámo, ani nevím. Je mi špatně. Yes, boti, tady patří mezi tyto boty, mezi tyto hráče, to je moje crew. Tohle mi jsou féroví oponenti. Konečně dobrý matchmaking, tyjo, Supercell. Tak dáme tady ultenu na toho Gale, protože jsem se tak prostě rozhodl, ještě mě zabije, ne? Jo, zabije mě ten Colt, no. To víš, že jo. Ty vole, ale jako v klidu, zase to nepřehánějte, borce. Tak, na tebe dám ulte, nevím ani proč. Už jsem myslel, že odskočí. Dobrý, 7 pavru, tak to si dáme ven teďka. Ať jako na zlepšení nálady. A teďka to jdu vyhrát, kámo, s normálními hráče. Vezmeme první power, Larry a Lori už je tady na středu. Ano, chcípně, kámo. Yes, chcípl Larry a Lori, to je, kámo, hodně W. A chcípl tady jeden Buster a chcípne i druhý, věřte mi, že ano. Možná ne teď, ale do konce hry chcípne, rozhodně to nebude vítěz, protože ten budu já. Tak tady, ne, to jsem si nepomohl vůbec, já jsem měl odskočit a cením teda, že mě borec nechal žít a schovám tady, protože to mě nikdo jiný kromě něj neuvidí. Fu, chvála bohu za to, jak to ten Ash zahrál, protože mě mohl potom mě úplně v pohodě zabít, což neudělal. A já nevím, jestli tady někdo nebyl. Já myslím, že ano, je tady ten Buster, že jo? No tak já musím dodržet svůj slib a to ten, že to nevyhraje, což asi jako nevyhraje, protože tam vlevo měl týpce více pavrů, ale nejlépe by ho i zabil, když už jsem něco takového řekl. Nevím, jak funguje Buster, jaký má range nebo tak. OK, cípně, tak. Dodržel jsem to a proti mě je tady ten Ash, no. Já možná počkám, jak se nabije ultenu. Dám to, aha, tak to jsem kámo zahrál tak strašně příšerně. Já jsem to auto jemnul, já jsem chtěl. Až jak se nabije ultenu, mu dát tu ulti a ti nemůže použít a neplýtvat si to teď. Ale já jsem to nějak nedomyslel. To je jedno, prostě jsem to zahrál příšerně jako vždycky. Dámy a pánové, pokud znáte horšího hráče Brawl Stars momentálně, než jsem já, napište mi to do komentářů a já s ním natočím 1v1, protože to by pravděpodobně byla ta nejvtipnější věc na světě. Já se nemůžu pomoct. Ono mi to hodilo boty, teď zas? Mi neříká nic prdela, anebo ne. Oni se jen tak rychle vraždí. Ta Pearl nevypadala moc jako bot, ale to jsou boti určitě. To by se tak rychle nevyvraždilo. Nekoukal jsem se na profily zas na začátku, takže nevím. Ne, to jsou reální hráči. Oni se fakt jenom tak rychle vyvraždili, OK. Tak vezmu tady střed, máme 7 pavrů. To je fajn. Zničíme tady Eve tady tohle. Nechte mě být. Ne, já neumím ani trefit do tohoto se už. Jsme to v 4. Oh shit, tady Hank. Já mám ulte, nevím, na koho to použiju. Už máme jenom tady tyhle dva proti sobě. Jo, ona může přes vodu chodit vlastně. Dobře, tak já to udělám takhle a on půjde po ní, že jo, protože je blí... Oh, no dovol. Ne, jak možná jak šel zabil tu Eevee, ať jsme proti sobě už jenom s tím Hankem. Ne. Tohle video neukončím, dokud nedám win proti reálným hráčům. To je fakt insane, prosím, dejte mi odběr, ať mám z něčeho aspoň radost. Prosím, dejte odběr, dejte like. Tohle jsou reální hráče. Ty vole. Henka už ne, prosím, kámo. Tady ta Pearl chcípně, ano. Tak je to správně a takhle teďka chcípne těch zbylých 8 hráčů, co zbývá, kromě mě. Tak, tady chcípl jeden, teďka chcípne druhý, já jsem úplně debilně vypotřeboval ulte, tohle bylo taky naprosto příšerný, ale zabil jsem Larryho a Loriho. Mohl jsem dát ten druhý emoji, tady ten jsem mohl dát. Dám ho hned potom, jak ho budu moc dát. Dám ho teď.
Teď. Teďka, tak, tady borec Neptunex. Je tady Otis, okej, okay, už proti mě střílí. Na, kam nechte mě být? Co jsem udělal? To prdele, já už to nedávám. Ano, top 3 jsme. Ne, ten Hank má zase tolik pavrů, ty vole. No, já ho hodím do tohoto. A zabiju ho, vyhrál jsem. Dobře, tak sice jsem nečekal, že to bude tak rychlý, ale hej, splnil jsem pointu videa, takže já to actually ukončím. Dokonce jsem dal rank 9, neuvěřitelné. Můžeme jít do menu, otevřeme ještě ten jeden star drop, který bude alespoň super rare. OK, to beru úplně v klidu, 100 coinů. Teďka se mi najednou coiny hodí, jak jsem na ně nadával a nechtěl je dostat nikdy, tak teď se mi hodí, protože mám 6000. Nicméně moc doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, ale asi ano, když jste ho dokoukali. A proto, abych viděl, že jste ho dokoukali, napište do komentářů hashtag Cordelius, nebudu nic jiného vymýšlet, nic složitého. Pomůžete těm algoritmu, jestli to budu mít velikou radost. A samozřejmě dejte like a odběr, protože čím víc lajků, tím šťastnější Neptun a čím víc odběrů, tak tím více blížíme k 50 000. Takže dejte odběr. Dáme panové, teď se s váma loučím. Mějte se opravdu velmi překrásně a já vám, že spolu uvidíme u nějakého dalšího videa. Ahoj!